jedem. No, pěkný, pěkný. Noční rally, ty vole. Víš vůbec něco? No. Není vidět ty sníh, ty vole. Ale dobrý světlo. Zase, vole, všichni, vole, půlka tak to nemohl. Vanec, jej, vole, tady se nebrzdí. Nebrzdí, no. Lítaj sazem, vole, on to ani přes ten sníh není vidět, vole. To rozjel, vole. Nějaká, vole. Něco jede. Bude to lampa vlastně. Jeď. Vanec, jeď. Lampa. Pane se naučil si vole jako já tu zátočnou vnitř. No, ty pičo, musím vole, nic nevidím vole. No věděl, kdo jsem dát u toho vole, mostu vole. Počkej, kam se tu jede, vole. Ne? Ty vole, daleko. Nejde se tady na to. Ty píčo, byl se jmenuje ta prdel. Tam 3 chaty. To je lepší, jo. Co? Bude to lepší. Tady nevíme, jestli to je prohrnutý nebo ne. Jo. Tady nevíme, jestli to je prohrnutý nebo ne. Taky na pivo. Čuho? Jo. Debil. Kozelou dáte? Co? Kozelou dáte? Pokračovat. Silnice jsem přiměnou držel jenom pluhováním. Jenom čím? Pluhováním, No, vole, jenom projíždí traktor, ale vole. To je pluh, vole, celý, vole. Jo, já už ne. Ty vole, do píči, já si furt nemůžu zbavit. Tam mrdnu dálkový. To si nebudu, já to. Pro Kubánce. Ty piču, čumo. Mago. No, dvojku. No, tak asi si to skloní, abych viděl. Píčo, Rejka jsme věděl na cestu. Já už to video vidím taky piču, vole. No, nevadí, jedem dál. Tak já se drve zdálím teda. Tak za mnou jsou dost daleko. Myslím... Hovna, tam je na 4, ty vole. Tam se to jede na 2. Ty pičo. Já neumím se toho, vole. To je vadí, vole. Jsme se tam vidět ty světla, vole, Kubánce, vole. Za náma zase nikdo. Nevadí, oni nejedou. Jsem vůbec nečekal teďko, ale vůbec. Máme výhodu, my to máme vysoký. Tápka je nízká, vole, Golf můj taky nízký. Corsa. No, projet. Ale musí jet rychle. Se tomu dá ovést. No, nějaký světla pozadí jsou vidět. Asi jedou. Tady je to dobrý, že se opřeš o mantinel a jedou dál. Horizont! Kope. Ty pičo, kdo jeden, ty. Wow! My jsme nevyjeli v Nemanici. Jo, tomu říká rally. Oč! Jurek. Ne. Ty piču. Nakoplo mě to. To se piči, vole.